Kdybych nestál na místě, kde jsou okolo samé jeepy, tak bych si myslel, že tohle je nějaká nepovedená čínská kopie. Jenže není. I když, jak se tak na tento nový jeep dívám, začíná se mi líbit. Renegade, tedy v překladu Odpadlík, byl nejen seriál s Lorenzem Lamasem, ale stejně se jmenuje i tento nový model. Těžko ale říct, co tím jménem Jeep myslel. Do prodeje půjde už letos v létě a u Jeepu věří, že na trhu žádným odpadlíkem nebude. Kromě kvalitních materiálů a zpracování může například zaujmout střechou, ve které jsou dva odnímatelné panely. Toto auto potvrdzuje dve veci. Jednak ten záväzok, ktorý Jeep vyslovil pred pár rokmi, že pôjde do segmentov, v ktorých nikdy nebol. A druhú, ktorá je taká najzásadnejšia, že aj kompaktné mestské auto môže mať v sebe tú pravú Jeep DNA. Takže ťažko povedať, že na čo naväzuje. Dôležité je to, že toto je skutočne nositeľ toho, čo Jeep robí Jeepom. Poptávka po těch malých SUVčkách a vlastně vůbec těchto autech je velká. Chybělo to už hodně vlastně v vašem koncernu? Neviem, že či je to otázka toho, či to chýbalo alebo nechýbalo. Pred pár rokmi sa úplne jasne vyjadrili predstavitelia Fiatu a Chrysleru, že pôjdu Jeepom do tých nových segmentov a myslím si, že jsme trafili správně. Já verím, že jsme trafili správně. Co třeba tam bude stejného s Fiatem 500X, protože se to bude vyrábět ve stejném závodě? Tieto dve auta ja by som veľmi nerada zrovnávala, akože Fiat je Fiat a Jeep je Jeep. A hlavný, asi zásadný moment v tomto celom je, ak už teda máme tieto dve autá spomínať spoločne, že Renegade je skutočne Jeep. To znamená, že technológie, ktoré nájdeme v Renegade, ako je to Jeep Active Drive a Select Terrain a podobne, sa určite u 500X neobjavia. Takže myslím si, že ani nie je na mieste snažiť sa ich dávať do nejakého zrovnania.